u nás byly hody, to jsme na ně pořádně připravili. Nedávno u nás byly hody, to jsme se na ně pořádně připravili. Museli jsme poudírat prach a dokonce aj země. Učesali jsme se, namalovali jsme se, některé si aj nechty nabarvili, dokonce aj vlasy. A hlavně jsme si připravili naše krásné kroje. No a víte, co se mě tehdy o těch našich hodoch stalo? Já jsem ztratila fierto. Ztratila jsem fiertušek, kdo ho našel, Matušek. Ty, Matušku, vrať mě ho, nech nechodím bez něho. Ty, Matušku, vrať mě ho, nech nechodím bez něho. Thank you.
Zpívala bych já až za třásu, třeba jsou já malušenka, tatíčkova jsou já holuběnka, tatíčkova jsou já holuběnka. Mě už z toho čarování vysklo v krku. A Galán stejně nikde. Tak pojďme do hospody. Tady jako řidič.